8 let pracuji u firmy Subterra jako elektrikář v divizi 4. Do Subterry jsem se dostal na doporučení mýho bráchy, který tu dělal asi 2 nebo 3 roky přede mnou ještě. Elektrikářinu jsem si vybral, protože kdysi děda mi říkal, že se elektrikáři nenadřou. Samozřejmě to pravda není. Vždycky je hezký, když vlastně celou stavbu se nic neděje, tahají se jenom kabely a v závěru najednou zapnete jistič a vypínač a svítí světla. V rámci Subterry jsem pracoval na nemocnici v Motole, nemocnici v Krči, hotel Termál, metro Veleslavín. Momentálně pracuji na Klamgalasově paláci. Subterra zde dělá kompletní revitalizaci. Děláme tu kompletní elektroinstalaci, chytrá elektrika KNX, osvětlení, zásuvky. V současné době máme 2 podobné stavby. Máme Klamgalasův palác a Ledeborský palác na Malé Straně. Máme tady možnost pracovat v prostředí historických budov. Prostě jak se dělá nějaká rekonstrukce, tak je to složitý prostě na všechno. Na Subterře se mi líbí určitě, že se dokážou postarat o svý zaměstnance. A díky Subterře je možnost se dostat na zajímavé projekty, na zajímavé stavby.